A kdo je tedy na prvním místě? David Lafata. Tento fotbalista se narodil 18. září roku 1981 v Českých Budějovicích. Svou kariéru započal v mládežnických týmech klubů Olešník a Dynamo České Budějovice. V Budějovicích působil až do roku 2005 a stihl odehrát dokonce 105 zápasů. V Budějovicích ukázal svůj obrovský talent a schopnost dávat góly, kterou uplatnil 27krát. V Jablonci hrál velmi dobře a prokazoval svou střeleckou schopnost, takže do roku 2012 dokázal dát dohromady 88 gólů. No a potom přestoupil do Sparty, odkud ho asi všichni známe. Ve Spartě se stal naprostou ikonou a vyhrál dokonce i ligový titul. Hrál prostě skvěle, vynikal svou cílevědomostí a odhodláním, které ho dostalo až k titulu nejlepšího střelce České ligy za celou dobu. No a v roce 2018 ukončil svou profesionální kariéru. Já moc děkuju, že jste video dokoukali až sem a jestli se vám líbilo, což se vám určitě líbilo, pokud jste vydrželi až do konce, tak určitě dejte like a odběr. Mějte se nejlíp a čau.